Věděli jste, že vaše srdce bije v průměru 100 000krát denně? Dnes budeme hovořit o silném srdci a dobré kondici cév. Vítám paní Gabrielu Vaďurovou ze společnosti Biostyle. Dobrý den. Krásný den vám i divákům. Dnes budeme hovořit o koenzymu Q10. Co to vlastně je koenzym Q10? Koenzym Q10 je látka, kterou si náš organismus dokáže sám vytvořit, a to přibližně do 35. roku života. Koenzym Q10 je látka podobná vitamínům. Je velice důležitý pro náš lidský organismus. S přibývajícím věkem se jeho hladina postupně snižuje. Buňky těla potřebují koenzym Q10 k přeměně energie z potravy. Pokud se cítíte stále unavení, znamená to, že naše tělo nepřijímá dostatečné množství energie. Nejvíce Q10 potřebuje naše srdce, protože je to jediný sval v lidském těle, který si nikdy nezastaví. V případě, že nemá dostatek energie, může dojít k srdeční arytmii. Podle odborníků je až u 80% diagnóz srdečního selhání důvodem nedostatku koenzymu Q10 v těle. Jaké jsou příznaky nedostatku koenzymu Q10? Zaujalo mě vyprávění jedné paní, která řekla, když ráno vstanu, za chvíli si musím zase sednout, abych si odpočinula. Tehdy vím, že mám v těle nedostatek koenzymu Q10. A je to právě proto, jelikož je látka koenzym Q10 zodpovědná za tvorbu energie a ochranu buněk v našem těle. Společnost Biostyle se ale může pochlubit jedinečným produktem a nejen to, dokonce s patentovanou světovou inovací. Mám pravdu? Ano, máte pravdu. S velikou pýchou vám představujeme mikroenkapsulovaný koenzym Q10 se selenem, který vyvinuli naši slovinští odborníci jako první na světě. A nejedná se jen o novinku na slovinském trhu, ale jde o celosvětovou novinku. Co znamená mikroenkapsulovaný Q10 a jaké má účinky? Při mikroenkapsulaci je látka koenzymu Q10 rozpuštěná v olivovém oleji a je obalena přírodními látkami. Posléze za speciálních podmínek při nízkých teplotách sušená. Takové mikrokapsle jsou stabilní v kyselém a neutrálním prostředí a odolné vůči degradaci žaludku. Při tomto postupu má náš výrobek až 90% vstřebatelnost koenzymu Q10 a selenu. Samozřejmě také i vitamínů A, C a E. Komu byste tento jedinečný produkt doporučila? Mikroenkapsulovaný Q10 bych doporučila každému, kdo má nějaké kardiovaskulární choroby, tedy srdeční arytmii, vysoký krevní tlak, vysoký cholesterol, srdeční selhání nebo cukrovku. Pokud na tyto příznaky užíváte určité léky, máte ještě větší nedostatek koenzymu Q10 v těle, což se projevuje vyšší únavou a sníženou výkonností. Samozřejmě každému, kdo má problémy se štítnou žlázou, protože Q10 se selenem působí v těle mimořádně dobře na všechny žlázy s vnitřní sekrecí. Účinné látky, které získáte užíváním našeho koenzymu Q10, mají prodloužený účinek díky pomalému uvolňování mikrokapslí a přidanému vitamínu E. Takže účinnost těchto látek je pro naše tělo vyšší. Patentovaný produkt mikroenkapsulovaný koenzym Q10. Světová inovace slovinské společnosti Biostyle. Problémy se srdcem a oběhovou soustavou jsou stále častějším problémem. Je tedy na čase začít pečovat o naše srdce. Biostyle vám dnes nabízí jedinečný produkt mikroenkapsulovaný koenzym Q10 s přídavkem selenu a také vitamínu A, E a C. Je to světová inovace a výsledek práce našich odborníků. Dodané vitamíny a selen zajistí ještě lepší výsledky a mají širší spektrum účinku. Absorpce složek v tomto produktu je díky speciálnímu postupu ještě vyšší a výsledky ještě lepší. Koenzym Q10 by měl užívat každý, komu je více než 30 let. Přidaný selen přispívá k ochraně buněk před oxidativním stresem a k normální funkci imunitního systému. Vitamin A přispívá k udržení dobrého stavu pokožky a vitamin C pak přispívá ke snížení únavy a vyčerpání. Mikroenkapsulovaný Q10 má formu tablet, které se užívají 1krát denně. Mikroenkapsulovaný Q10 doporučujeme každému, kdo má problémy se srdcem a oběhovou soustavou, vysoký cholesterol a vysoký krevní tlak,
nebo jako podpůrný prostředek po operacích. Doporučujeme také každému, komu je více než 30 let, nebo pokud jste nervózní či podráždění, jste kuřák, jste často bez energie, jste unavení nebo oslabení. Pokud máte problémy s kůží nebo máte jiné obdobné obtíže, nebo pokud užíváte léky či jiné přípravky, které ve vašem těle ničí koenzym Q10. Připravili jsme pro vás přírodní produkt bez vedlejších účinků a kontraindikací s obsahem selenu, který pomáhá k ochraně buněk před oxidativním stresem a k normální funkci imunitního systému, který udržuje vaše nehty a vlasy v dobré kondici. Produkt obsahuje důležitý vitamin A, který přispívá k udržení normálního stavu zraku, pokožky a sliznice, a vitamin C, který pomáhá k energetickému metabolismu, k normální funkci krevních cév a ke snížení míry únavy a vyčerpání a chrání buňky před oxidativním stresem. Dnes hovoříme o tom, jak užíváním koenzymu Q10 můžeme svému tělu dodat energii a vitalitu a zároveň tak pečovat o své srdce a cévy. Gabrielo, proč jste do produktu kromě Q10 přidali i selen? Selen je stopový minerál, kterého máme v půdě nedostatek a proto chybí i nám. Novodobé výzkumy naznačují, že selen je nesmírně důležitý pro správnou činnost štítné žlázy. Proto mnoho našich zákazníků, kteří mají problémy se štítnou žlázou, se cítí lépe po užívání koenzymu Q10 a selenu. Není potřeba zdůrazňovat, jak důležité je, aby štítná žláza fungovala správně. Víme, že štítná žláza ovlivňuje řadu tělesných funkcí. Prospívá našemu srdci, jelikož je schopna bojovat se záněty, zvyšovat průtok krve a snižovat riziko oxidačního stresu. Kromě selenu jste do produktu koenzym Q10 přidali vitamin A, C a E? Ano, jelikož tyto vitamíny jsou silnými antioxidanty pro naše krevní cévy a pomáhají při odstraňování odpadních látek z našeho těla. Takže koenzym Q10 může působit přímo na výrobu energie v buňkách. Není co dodat. Jedinečné složení produktu, které příznivě pomáhá spokojeným zákazníkům. S jednou takovou zkušeností se seznámíme v dalším příspěvku. Moje obtíže začaly po nedávné hospitalizaci v nemocnici. Kvůli jiným obtížím. Byla jsem unavená, psychicky na dně, vyčerpaná, nevyšla jsem ani schody. Pak jsem si ještě vzala do péče tát. No katastrofa, co vám budu říkat. Pak jsem si doslechla, že koenzym Q10 pomáhá, tak jsem si jeden koupila. U mě tedy žádné výsledky nebyly. Pak se mi dostal do rukou ale letáček od firmy BioStyl. Vyzkoušela jsem mikroenkapsulovaný koenzym Q10 od firmy BioStyl. A zázrak se dostavil. Nejen já, ale i můj táta je pozitivněji naladěný, líp chodí do schodů, začali jsme znova chodit po venku a sportovat. Prostě super, všem doporučuji. Moc krát vám děkujeme. Paní Gabrielo, jak byste popsala působení koenzymu Q10 v našem těle? Koenzym Q10 je připisován stále větší význam. Nazýván bývá elixírem energie nebo mládí. Pokud si změříme, kolik Q10 máme v těle, dal by se určit náš biologický věk. Výsledek však může být vyšší nebo nižší než ten, který máme v občanském průkazu. Zaujal mě komentář jednoho zákazníka, který po užití koenzymu Q10 řekl, že se cítí extrémně dobře. Než začal s užíváním koenzymu Q10, měl pocit, že jeho tělo funguje tak, jak by mělo. Snažil se být aktivní a dodržovat pestrý jídelníček, ale pak zjistil, že to bylo všechno jen příprava, že tím pravým palivem byl právě koenzym Q10. Paní Gabrielo, říkala jste, že koenzym Q10 má pozitivní vliv na naše srdce a tělo, ale má vliv i na krásné vlasy a krásnou pokožku? Koenzym Q10 pomáhá k vytváření energie v organismu a zároveň napomáhá při jeho ochraně. Kromě toho studie prokazují, že má koenzym Q10 vliv na pleť, vznikající vrásky a růst vlasů. Koenzym Q10 totiž podporuje produkci kolagenu a eliminuje látky v pleti, které poškozují její strukturu. Jak již bylo řečeno, hladina koenzymu Q10 klesá s rostoucím věkem. Mnoho ženám po použití Q10 zmizely stařecké skvrny na obličeji a rukou a začaly jim růst nové vlasy.
Nesmím také zapomenout podotknout, že koenzym Q10 nemá žádné vedlejší účinky a kontraindikace. Myslím, že stojí za to vyzkoušet tento nový inovativní produkt a poté se s námi podělit o zkušenosti. Mikroenkapsulovaný koenzym Q10 si nyní mohou diváci objednat na telefonním čísle, které vidí na obrazovce. Připravili jsme si ale pro vás speciální nabídku. Když jsem slyšela, že přípravku koenzymu Q10 se říká elixír mládí, tak věřte, že je to pravda. Když jsem začala tento doplněk stravy koenzym Q10 od Biostylu používat, nemohla jsem uvěřit, jak rychle jsem se začala cítit být mladší a taky se mi vrátil mladistvý vzhled. Měla jsem také další problémy, které asi souvisely s nedostatkem správných živin a které se mi zlepšily od doby, kdy jsem právě začala užívat koenzym Q10. Vím také, že stárnutí nezastavím, ale díky koenzymu Q10 se cítím být mladší a jako by se zastavil čas. Přípravek koenzym Q10 od Biostylu bych doporučila všem, kteří se chtějí cítit lépe, mít více energie a být mladší. Děkujeme, takové kladné zkušenosti a pozitivní výsledky opravdu potěší každého z nás. Souhlasíte, paní Gabrielo? Opravdu máme velikou radost z každé pozitivní zkušenosti. Naše společnost se může pochlubit velkým počtem spokojených a věrných zákazníků, a to je ne v České republice. Paní Gabrielo, koenzym Q10 byste prakticky doporučila každému, komu je víc než 35 let? Jistě, každému, kdo má problémy se srdcem či oběhovou soustavou. Tito lidé navíc také mohou mít nedostatek koenzymu Q10 v těle. Všem osobám, kteří pociťují nervozitu či podrážděnost, či mají například obtíže s nadměrným pocením nebo jiné obtíže, nebo si chtějí zachovat kondici nebo jako podpůrný prostředek pro operacích. Přidaný vitamin A úspěšně přispívá k udržování normálního stavu pokožky a selen pomáhá udržovat dobrý stav nechtů a vlasů. Vitamin C navíc přispívá normální tvorbě kolagenu pro správnou funkci kůže, zejména ve vyšším věku a při zvýšeném stresu. Paní Gabrielo, děkujeme vám za všechny rady a informace, které jste nám dala. Já děkuji vám za pozvání.